Aí, Malek. Vážení hosté, milí studenti, je mi velkou ctí, že vás zde v tak významný den mohu pozdravit. Byl počátek událostí, které znamená Den boje za svobodu na demokracii, proto osobně považuji za název příhodný. Celý národ hledí povstup za hrdí slovy synu. Dobré ráno. Pokud bude něco, tak bez... Ahoj Tomáši, ahoj. Tak pojďte malý to také do zádu, děkuji. Podařilo se mu to tady všechno rozkrást s jeho kamarádama. Také jsme cinkali 17. politické strany tuto republiku zrevizovali, zahrupovali a rozkrásili. Nezapomínali, že se tady událo 17. listopadu.